Jeňko, jedem, jdeme na to. Mm-hmm. Jardo, můžem. Tak. Zpívá se tam opera. Jdeme. Ano, byla to opera. Jdeme. Na začátek dobrý. Pán měl ten, co mu... Nosil kufry. Lokaj, ano, lokaj. Lokaj jinak. Čišník? Ne. Nevím dál. Ne, ne, sluha. Sluha. Ráno jinak. Jitro. Ano, skvělé. Utrhnul papír. List? Ne. Kousíček toho papíru. Cár. Ano, skvělé. Na kopci starověké, taková pevnost. Pyramida. Zřícení na hrad. Ještě jinak. Dál. Ne, dál. Bylo to sídlo. Pojďme dál, 47 teří máte. Děti mají takovou malou knížečku. Leporelo. S pastelkama malují. Omalovánka. Ano, skvěle. 47 teří. Houska jinak. Žemle. Ano, 47 teří. Sova. Taková, jinak sova. Vír. Ano. 31 teří. Hamba. Jinak hanba. Ostuda. Ano. 28 tedy. Vepřové koleno si dám a k tomu nastrouhám. Opřen. Ano. Chyba. Zmíním se. Skvěle. 28 tedy. Člun má... Motor. Pod vodou, co je? Ježiš, nevím dál. Ponor. Ponor. Libuše byla... Kněžna. Viděla do budoucnosti. Věštkyně. Ano. 8 vteřin. Automechanik pod autem pracovní, udělá pracovní... Lech. Lech. No, no, je to podobný... Poloha. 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 To jsou jiné polohy. Tak, Jirko, pojďte. Ale zrozuměli jste se dobře.